Man, fuck this shit, yo, I'm going to fuck home. World on my shoulders as I run back to this 8 mile room. I'm a man, I'ma make a new plan. Time for me to just stand up and travel new land. Time for me to just take matters into my own hands. Once I'm over these tracks, man, I'ma never look back. And I'm gone, I know right where I'm going. Sorry, mama, I'm grown, I must travel alone. Ain't gonna follow no footsteps, I'm making my own. Only way that I know how to escape from this 8 mile road. Walking these train tracks, trying to regain back the spirit I had before I go back to the same crap. To the same plant, in the same pants, trying to chase rap, gotta move ASAP. Get a new plan, mama's got a new man. Poor little baby sister, she don't understand. Sits in front of the TV, buries her nose in a pad, and just colors until the crayon gets dull in her hand. While she colors her big brother, her mother and dad. Ain't no telling what really goes on in her little head. Wish I could be the daddy that neither one of us had, but I keep running from something I never wanted so bad. Sometimes I get upset, cause I ain't blew up yet. It's like I grew up, but I ain't grown me too nuts yet. Don't gotta rep my step, don't got enough pep. The pressure's too much, man, I'm just trying to do what's best. And I try, sit alone and I cry. Yo, I won't tell no lie, not a moment goes by that I don't pray to the sky. Please, I'm begging you, God, please don't let me be vision holding no regular job. Yo, I hope you can hear me, homie, wherever you are. Yo, I'm telling you, girl, I'm bailing this trailer tomorrow. Tell my mother I love her, kiss baby sister goodbye. Said whenever you need me, baby, I'm never too far. But yo, I gotta get out there, the only way I know. And I'ma be back for you the second that I blow. And everything I own, I'll make it on my own. Off the work I go, back to this 8 mile road. I'm a man, gotta make a new plan. Time for me to just stand up and travel new land. Time for me to just take matters into my own hands. Once I'm over these tracks, man, I'ma never look back. I know right where I'm going. Sorry, mama, I'm grown. I must travel alone. Ain't gonna follow no footsteps, I'm making my own. Only way that I know how to escape from this 8 mile road. If it to feel it, you didn't, you wouldn't get it. Or see what the big deal is, why it wasn't as still as. To be walking this borderline of Detroit city limits is different. It's a certain significance, a certificate of authenticity you never even see, but it's everything to me. It's my credibility. You never seen, heard, smell the metal from them. See who's incredible up on the same pedestal as me. But yet, still unsigned, having a rough time. Sit on the porch with all my friends and kick gum rhymes. Go to work and serve them seasonal lunch line. But when it comes crunch time, where do my punch lines go? Who must I show to bust my flow? Where must I go? Who must I know? Or am I just another grab in the bucket? Cause I ain't having no luck with this little rabbit's foot bucket. Maybe I need a new outlet. I'm starting to doubt shit. I'm feeling a little skeptical who I hang out with. Yo, my clothes ain't about shit at the Salvation Army trying to salvage an outfit. And it's cold, trying to travel this road. Plus I feel like I'm almost stuck in this battling mode. My defenses are so up, and one thing I don't want is pity from no one. The city is no fun, there is no sun, and it's so dark. Sometimes I feel like I'm just being pulled apart from each one of my limbs, by each one of my friends. It's enough to just make me wanna jump out of my skin. Sometimes I feel like a robot, sometimes I just know not what I'm doing. I just blow my head. For me to get burned, ain't no falling on next time I meet a new girl. I can no longer play stupid or be immature. I got every ingredient, all I need is the courage. Like I already got the beat, all I need is the words. Got the urge, suddenly it's a surge. Suddenly a new burst of energy has occurred. Time to show these free world leaders a 3 1/3. I am no longer scared now, I'm free as a bird. Then I turn and cross over the median curb. Hit the burbs and all you see is a blur. On 8 mile road, I'm a man, gotta make. Time for me to just stand up and travel new land. Time for me to just take matters into my own hands. Once I'm over these tracks, man, I'ma never look back. And I'm gone, I know right where I'm going. Sorry, mama, I'm grown, I must travel alone. Ain't gonna follow no footsteps, I'm making my own. Only way that I know how to escape from this 8 mile road. Yes, děkuji. Tak jo, my vám děkujeme za krásné přivítání. My vás tady taky vítáme v přepichách na slavnostech. Zdravím. OK,
Věřím, že většina z vás tady tohle vlastně viděla poprvé. Věřím, že slackline možná znáte, balancování na popru mezi skalama. Tohle je trošku jiná odrůda. Snažili jsme se vám tady představit trickline, a to je moderní skákání na lajně, kdy se jedná o nějaké ty 360 a obtížnější prvky. Teďka na lajnu je Lukáš Černý, trojnásobný mistr České republiky. A zkusí nám předvést úplně ten základ, co by se člověk měl naučit, a to je obyčejná chůze po popru. Člověk musí mít mírně pokrčený kolena, ruce zvedle nahoře. Zhruba měsíc, než se to člověk naučí fakt trošku s klidem pochodit. OK, teďka ten první základní trik bude butt bounce. Dopad na zadek. Yes. Důležitý je hezky napnout nohy před sebe, dopadnout na pravý stehno a levou půlku zadku. Yes. Krása. A teďka přijde ten druhý základní trik, a to je chest bounce, dopad na hruď, jak tak můžete slyšet. Yes. A tohle je ta první základní kombinace, kdy člověk musí jít obličejem k zemi. Relativně nepříjemná věc, ale Luky to má nalítaný jak pán. Určitě se nebojte ho podpořit, tohle je jenom pro vás. Yes, yes, díky moc. OK, Luky, já myslím, že jsou žhavý na nějakou tu 360, co tady viděli. Vybal tam free fall. Lukyho oblíbený trik, je to otočka o 360 stupňů kolem své osy, s tím, že to musí ještě naklopit. Yes, krása. Krásný provedení, minimální kontakt se zemí, takže hodně bodů na závodech. Yes. Krásně. OK, Lukyho přezdívka je robot mezi náma, takže Luky už stačí. Pojď si dát pauzu, pojď na mic. Teď ti to půjde určitě komentovat. Jsi trošku zadýchanej, zlehka. Takže já vás taky krásně zdravím tady v Přepychách. Děkujeme za potlesk, doufám, že se vám to zatím líbí. A myslím si, že pokud se vám to líbí teď, tak se vám to bude líbit ještě víc. Protože to, že my jsme se dva vyměnili, já jsem šel první, Michal Nejáš druhý, má svůj důvod. Protože Michal na mě prásknul, že já jsem trojnásobný mistr republiky, ale aktuální mistr republiky je právě Michal. To znamená, že on je ten lepší. A já myslím, že můžeme začít rovnou z hurta. Všichni chtějí určitě vidět salto. Tak dělej, Michal, ukáž nějaký salto. Oh yes, jak nic, tak teď jste mohli vidět butt flip. Pojď, protáhni to až do chest bounce, což je vlastně salto dopadnutý na břicho, yeah. Pěkně, pěkně. Tak. Yes, backflip, pěkně, pěkně. A teď nějaký kombinace, pojď, backflip a front flip hnedka po sobě. To už je mnohem náročnější, je jednoduchý udělat jedno salto, ale to teprve dvě po sobě, s tím, že jedno jde dozadu a druhý dopředu. Tak pojďte, podpořte Michala, pojď, dělej, pojď. Yes, pěkně, wow, znova, cože, ne, wow. Yeah. Tak tohle si zaslouží potlesk, to jsem nečekal. Co, Mišo, dáme jim ještě nějaký statický věci? OK. Takže trickline není jenom o těch hopsavých tricích, kde se skáče, tam dynamika a tak, ale ty triky můžou být i takový silový, statický, takže Mišo začne trikem double drop, což je vlastně trik, kdy se zasednete takhle oba dva nárty, vytočíte se, to vypadá nechce, ale je to opravdu těžký, takže myslím si, že se zaslouží potlesk, ale větší potlesk, nevím. Pěkně. Tak Mišo, a teď se nám ukáže ještě něco těžšího, váhu nejdřív na dvou rukách, yes, pěkně, a pojď zkus dát na jednu. Dávej, yes, pěkně, pěkně, dobře, a pojď na rovny, tady, na rovny, pěkně, pěkně. Mišo, až ti předám mic. OK, tohle máme z těch statických a věřím, že většina z vás tady čeká na to, až někdo spadne, trošku se rozseká. OK, my vám to dopřejem, nebo minimálně Luky, já ne? Dneska to odpadlo na něho, takže Luky, já jsem mám tady připravený dva triky. Nevím, ten první se ti líbit bude, ten druhý možná ne, ale dáš boba. OK, takže první bude salto dozadu na nohy. Je to ta nejobtížnější dopadová část. Mohli jste vidět dopad na zadek, dopad na hruď a teďka se bude snažit Luky dopadat na nohy. Je to tak 50 na 50, že to ustojí, ale my Luky ho podpoříme a on to dá. Pojď Luky, dávačky. Jebo tam. Jak nic. Yeah, jak pán. OK, a furt nebyl žádný ten pán, co jsem sliboval, takže Luky ho oblíbený trik, rád má bolest zad, takže mu dopřejem backflip a dopad na záda, který jste tady dneska ještě neviděli, a rovnou to tam Luky pošle ze salta, takže Luky, pojď, dej si tři rozkakující butt bouncy a pošli to tam.
A když se vám to bude líbit, nebojte se zažvát. Pojď, pojď, ruky, dávačky, pojď. Pojď, jaaa! Krásně, dobře. OK. My vám děkujeme moc. Tohle byla naše první exibice. Kolem 16:15. Máme pro vás připravenou druhou. Bude o něco kratší, ale o to intenzivnější a údernější. Připravili jsme si pro vás nějakou novou choreografii, takže určitě se je na co těšit a přijďte se podívat a já předávám tady mikrofon Honzovi a on už to tady se řídí. Díky, Honzo. Michal Pírek, Lukáš Černý, nejlepší čeští a evropští slackline-ři a tripline-ři. You don't see me in the hood, it's cause I'm doing this, man. Niggas, I'm still grinding. Yeah. I'm still hearing those sirens. I'm still getting chased by those lights. Only the lights slime, and my mic's on, and my time is none because I'm writing more. And I ain't here to meet a soul in this business. I'm here to eat, speak, and to these hoes feel this. And I can't let y'all derail me, man. I got young Kobe, homie. You gotta let go of Obi, cause Obi be back. We get them craps going on and that yak going on. Soon as a nigga touch down, back from torn. It's whatever, put that on the cheddar, man. But in the meantime, it's Jimmy Iovine time. Chase cheese rhyme till my voice give out. This is it, my niggas, this what we boast about. Now I'm here, so shut your motherfucking mouth and show me love, bitch. There's a certain mystique when I speak that you notice that's sorta unique. Cause you know it's me, my poetry's deep and I'm still matic the way I floated this beat. You can't sit still, it's like trying to smoke crack and go to sleep. I'm strapped, it's knowing any minute I could snap. I'm the equivalent of what would happen if Bush rapped. I bully these rappers so bad lyrically. It ain't even funny, I ain't even hungry, it ain't even money. You can't pay me enough for you to play me. It's cockamamie, you just ain't zany enough to rock with Shady. My noodle is cock-a-doodle, my clock's cuckoo, I got screws loose. Yeah, the whole kit and caboodle, I'm just brutal. It's no rumor, I'm numero uno. Assume it, there's no humor in it, no more you know. I'm rolling with a swollen bowling ball in my bag. You need a fag to come and tear a new hole in my ass. You better love me. If it ain't about the flow, it's about the stones in the chain. Yes. If I was you, I love me too, I move like a boss. 9/11 pulse, same color as cranberry sauce. I ain't going front.